Rozhodujúce zápasy šampionátu v roku 1947 si priblížime pôvodnými reportážami. Po skončení války se první mistrovství světa konalo v roce 1947 opět v Praze. Praha a celá republika prožívali skutečnou hokejovou horečku. Při neúčasti Kanady byli naši hokejisté favority mistrovství. Největšími soupeři byli Švédové s Landeliusem, Aki Anderssonem, Erikssonem a Nurmelou. A právě utkání se Švédy znamenalo pro nás studenou sprchu. Naši bojovali sice tvrdě a houževnatě, ale Švédové byli ještě tvrdší a houževnatější. Podařilo se jim získat dvoubrankový náskok, který pak urputně hájili. Mohutný závěr našich vyzníval na plano. V poslední třetině se sice valil útok za útokem na Johanssonovu branku, ale švédská obrana byla nepřekonatelná. Reprezentanti země tří korun zvítězili 2-1. Švédové tak získali jednobodový náskok v mistrovské tabulce a protože jim zbývalo už jen snadné utkání s Rakouskem, nikdo nepochyboval, že se stanou mistry světa. V závěrečný den však našim svitla naděje. K velkému překvapení všech zajistil Wurmbrand Rakousku vedení, které Wink zvýšil na 2-0. Zoufalý finiš Švédů byl stejně marný jako onen našich proti nim. Švédové neustále útočili, ale rakouského brankáře Wurma překonali jen jednou. Rakousko nakonec zvítězilo 2-1. Takové nadšení, jaké přišlo potom, ještě pražský stadion nezažil. Vždyť vítězstvím Rakouska jsme poprvé získali titul mistrů světa.